Strana 47, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte, aha. A my budeme dopočítávat chybějící čísla, takže 6 x kolik rovná se 480. V tomto případě násobení pomůže dělení, když to vydělíme ze zadu takhle, takže 480 děleno 6. Aha. A teďka pozor, jak se tohle to počítá. Jo, nejdřív to vypočítáme, jako kdyby tam ta nula nebyla. 48 děleno 6, to se rovná, no, kolik? 8. A potom se k tomu přidá ta nula. Takže 6x80 rovná se 486x8, 48 a 0 k tomu. Jo, dobře. Tak další příklad. Tady násobení zase pomůže dělení. Takže 420 děleno 7. Takže nejdřív to vypočítám, jako kdyby tam ta nula nebyla. 42 děleno 7 rovná se 6 a teď k tomu přidám tu nulu. 60 krát 7 rovná se 42, 6 krát 7, 420, pardon, 6 krát 7 rovná se 42, 0 k tomu, výborně. Tak ještě jedno, 720 děleno 8, to je jako 72 děleno 8, 9 a 720 0 k tomu. Jo, ještě tenhle příklad, 150 děleno 3, ten nám pomůže, 15 děleno 3 rovná se 5 a 0 k tomu. Tak a tyhle dva už sami. Tak, tady vám pomůžu tohle, vidělte, a nula k tomu rovná se, uh -huh. a teďka už úplně sami, bez pomocného příkladu, vidělit, 0 k tomu, rovná se 60. Tak tohle byl sloupeček na násobení a teďka sloupeček na dělení. 490 děleno které číslo rovná se 7. Tak a tohle je jediný příklad, kdy si dělení musí pomoct samo. 490 děleno 7. 49 děleno 7 rovná se 7, ale ne 49, ale 490 až 70. Tak, další příklad. Které číslo vydělíme 9 a dostáváme výsledek 90? Tady násobení už pomůže. Takže 90 krát 9. Takže my víme v tomhle případě, že to vynásobíme, jako kdyby tam ta nula nebyla. 9 krát 9 rovná se 81 já si to ještě tu 81 takhle obtáhu černě a 0 k tomu 800, 810, tak rozumíme. Takže tady pomůže nám násobení, nepomůže. Tady si musí dělení pomoct samo, 240 děleno třemi, rovná se 24 děleno třemi 8, 240 děleno třemi 80. Pozor, tady si zase násobení pomůže, Tady násobení pomůže dělení, takže 40 krát 8, 4 krát 8 rovná se 32 a 0 k tomu 320 děleno 8 rovná se 40. Jo. Tak a poslední dva příklady sami. Jak? Dělení si pomůže samo. Jak? 350 děleno 7, takže vidělte a 0 k tomu. Výborně. Rovná se 50. Tak a tady pomůže násobení. Ano, jak. Ano, tímhle příkladem 5x5 a 0 k tomu. Ještě 50. Tak dva sloupečky jsme si ukázali. Tady jsou ještě další dva sloupečky. No a já si myslím, že bychom si to měli ještě zkontrolovat. Tak, 86 90. Jo. No a já si myslím, že pokud jste si zapamatovali, kde si kdo a komu jak pomůže, tak tyhle ty příklady krásně zvládnete.